Já nevím, hodí se to vůbec na hrob? A proč by se nehodilo ukázat, že jsme byli šťastná rodina? Ty jako myslíš, že se hodí jenom ty krucifixy a chcíplý holubičky? Co je to za nesmysl? Váša matka mi darovala celý byt, vrátane zariadenia. Karel neříkal, že tady bude mít i maminku. Taky to nebylo v plánu. Matka se ke mně chová, jako kdyby mi bylo pět. Pořád mi říká, co bych měl a co bych neměl. Ty to děti plachnou do koupě. Kam myslíš, že jdu? Syn mnou opovrhuje. Říkám ti, dívej se na mě, když s tebou mluvím. Jsi nezodpovědný. Já v tvém věku. Ty jsi byl někdy v mém věku? Já zírám. Jaký bordel si tady stihla udělat? Ty máš problém, Kájo. Kdy my jsme si spolu naposled takhle pěkně vyšli. Maňásek po tátovi. A udělám vám jahodový knedlíky. Jako co koukáš, tak se neměl schovávat do ledničky. Problémy s pamětí se můžou zhoršovat. Mám strach tady nechat samotnou. Matildo! So hold my heart, keep it in your hand, don't let go until the end, and open the door, let me follow you home, just do it all again. Matku má každý jen jednu a nemůže si ji vybrat. It's healing as you.